Mikisiu. No, ale potřeba teraz, no. Právě, že já to potřebuji rozstěhovat nějak. Nevím, kdy, no. Příští týden tak chlátek, ale nevím, jak to bude volné i ten, ne? Bude volná byla. Když to chlátek, nebo chci to zpátky. Protože já mu to musím uvolnit už, protože mě nasadili nějaký sankce, víš? Miki! Protože tam je to v 10 dnů, že on to má uvolnit, jo? A on zaplatil tu částku, že si měl nějaký den. A já bych to do konce týdne do tohohle udělat, jo? Ale já to nestihnu asi, protože to je proč se zpátky čas brá, že to je uvolnit, víš? Jo, takže příští týden jedu pondělí, úterý, středa. Máme řecké věci, že jsem nikdo, takže to nedělám. Pak jedině teda ve čtvrtek odpoledne nebo v pátek celý den. Já všechno mají volný. Nebo